Vypadni odsaď, nebo to použiju. Stejně nevystřelíš. Ty se sem vloupal. Já můžu použít svoji legálně drženou zbraň. Jestli tě trefím do kolena, budeš pajdat. A jestli mě uhne ruka, tak ti ustřelím nádobíčko. Tohle byla jediná rána, která šla vedle. Ta další už tě trefí. Magor ženská. Jo, já jsem Magor.